Časte, Marky, a vítám dneska se další Robloxu s Vadou. Jus. Už zase tancujeme. A dneska tady máme horodové story, jmenuje se to Jenna. Takže Janičky, pokud na nás koukáte, tak tady máme u vás story strašitelné. A pokud se vám to bude líbit, tak zanechte like. A my se do toho vrhneme. Takže Vendo, kam jdeme? Tak tady to je za chvilku. Tady. Jo, dobře, jdeme teda tady do tohohle. Aby nás tady bylo co nejvíce, doufám, že nás tady bude teda co nejvíc. Nevím, kolik nás může být maximum. Nevím, jsme zatím 4. No, to je docela málo. Takže jako asi jako ryb. Hele, minimálně nás musí být 5, jo? 5 a 4, jo? Dobrý, 5 nás je. No, tak aspoň něco. Jsem zvědavá, co to teda budem. Já tady jsem tam budu žrát mysle, že chápete, je dobrý. Maky. To se zakazuje. Smula. Janča. Please wait, okay. Jenna is coming. Jak jako tady takový vousatej týpek nám to tady říká? Ale zase tenhle. Náš oblíbenec, ano. To máme rádi, storíčka od tohleto, protože ten má takový výstěžný, že a rychlý. Právě. Takže to je fajn. No. Česně tak. Ale zase možná na druhou stranu je taky deprimující, že to ani nepřečteš občas. Má co? Jo, Jenna is coming. Old man Joe. Takže máme tady i Joe'a. Jo. Maky, nežer zase... tam. Sorry, ale to je fakt dobrý. Ale prdlajs. Jsme opět u něj doma, vypadá to stále stejně. A zase jsem tady. Jo, já taky. Vlastně naposledy, který story jsme s tím hráli, tak bylo s tím Robloxem, že vypadl Roblox. Jo, jak byl ten ban na Robloxu, no. A vlastně v tomhle baráku už jsme byli. Good. A myslím si, že jsme něco říkali, že se nám tady strašně líbí, ale to už teďka nevím. Taky už nevím co, no. Ale no, my jsme, ještě máme 7 sekund na to tady prohlídnout, protože jestli chceš si to tady ještě trošku prohlídni. No a dobrý, asi pohoda. No, pohoda. Tak doufám, že teda tím pádem se něco teďko tady udělá už. Jako, nevím. No, uvidíme. Počkej, a teďka, kdo je Jenna? Podle mě zatím nikdo. No ale, ne? Jestli jako nějaká jeho příbuzná, když teda jako s ním jsme jako u ní doma. Nebo... Já myslím, že to bude prostě nějaká jako zabijácká postava, ne? Nevím, uvidíme. Těžko říct v tomhle. Když zase hrajeme s ním na schovku. Jo, že zase máme něco najít, no. Může zase jeho, že jo. Co, že bude zase nahoře? Já zase nevím, kde jsou ty schody. Tady, vidím je. A přejím byl v koupelně, ne? Nebo něco takového. On byl někde nahoře, vím. Byl tady. Jo, mám ho zas. Čau. Říkám v koupelně. Stejně, ale okay. Kdo by myslí koupelnu, že je takhle jako za rohem. Jo, no. A kde má dveře? No nemá, právě. Nemá. On mi prej slíbil $50 a najednou, že prej, no kámo, víš, já těch $50 nemám. To je skam. To je dobrá výmluva. Nechce dávat samozřejmě, že jo. Bože. No vidíš, my už máme viny. Vin jedna. Vendo. To je divný. Prosím, neříkej mi, že nakonec to nebude ta Jenna, ale bude to... Ne, jo, mluví ne, se to vůči něm. Už jsem si říkal, jestli náhodou nás to neportlo něco jiného, víš? No jasný, chápu. A to bude podle mě z toho Robloxu. A což je divný. Nebo to bude recyklovaný. No ale o což je teďko, hele, let me explain. Proč mám v ruce hranolky? To mě nenapadlo, že by to mohlo být. Jo, počkej, ale minule jsme taky měli hranolky, no. A ty jsi se koupal v bazéně. No. She is banning every account. Jo, to tam bylo taky. Co to je za kravinu? To je recyklovaný jako svin. I have no idea, let's go inside quick, no. Jdeme samozřejmě dovnitř. Já jsem čekal, že to bude nový, a ne, že to bude takhle recyklovaný, vtf. To je 100% recyklace. Recyklace, to zní divně. No ale jako jo, sorry. Ale jo, bude to ono. A teďka, jestli tam bude ta týpka. Vůbec jako, chápeme se, ta postava tam daná, ale jako asi by tam měla být. Banhammer. No, zase, že byl fláknutý tím kladivem.
zase Vodoblocku tam mluvají. No, že jsme byli zabanovaný ženou. No a co to má za... Já fakt nechápu. Jo, a tady já to koukám v televizi, že Jenna, hacker, dorazila. Ale jako co to je za... Já to nechápu. Já si myslím, že vzali tamto, podle mě tohle story. Originál, je tam toho typka, tohle předělaný na tu Jennu. A vlastně to úplně přejatý úplně celkový, takže mu to ukradl někdo. Ne, je to od stejného studia, teď na to koukám. Jako fakt? Jo! To mi neříkej, že to udělali. Je to úplně od toho jedno a toho samýho, to je to právě divný, no. Jako, to je divný. Tak ještě furt jako čekám, v čem to bude jiný, víš? Jasný. Zatím to jiný není. Jo no, to tam taky předtím bylo. Mhm. Ale, jestli teďko bude i ta žirafa, tak mi asi jebne. A jo, pravda. Jestli tady nás bude i ta žirafa. Provázela. No. Vidíš, to tam taky bylo. Mm-hmm. Tady jsme za chviličku hledali nějakýho týpka, že jo? Mhm. A vlastně tam se objevila ta žirafa. Šmarja. Proč tak ale? Já taky nevím, jako proč toho to takhle dělají, že to takhle recyklujou. Jo, je to jo žirafa, proto tady máme ten jeden win. To si děláš legraci, ne? Takže my vlastně hrajeme úplně nový story, který jsme vlastně hráli už, díky tomu, že už máme jeden win. To se akorát nám potvrdilo, že jsme to hráli. No jasně, a jako já jsem nevěřil tomu, že to prostě bude to ono, ne? I když teda jako na jednu stranu, můžeme udělat rozdíl v tom, že on vlastně, ta žirafa nám tady vlastně, se nás tady ptala, jestli jí pomůžem. Mm-hmm. A my jsme jí tehdy pomohli. Tak pojďme tentokrát odhlasovat, že ne. Že jí nepomůžem, že jí vlastně nebudem dávat nějaký to jídlo, že jo? Protože ona, že má ještě hlad, tak jsme jí dali jídlo za svoje. No, právě. A on tady právě radikál na pekáč s ním. Aha. Jedna pro všechny, jasný. No, jedna není pro mě dostatek, no, to je ono. Jo, dáme, že jí nepomůžem. Jak hned, nepomáhat, přesně. Prostě, já nevím, dáme, že... eat food. Dáme eat food. Eat food, jo, dobře. Jo. Chudák žirafa, jo. Ale my jsme jí už jednou dali. Počkej, jak jakože... Já to nechápu, takže jsme jí to teda dali, nebo já nevím. To je kravina. Nevím, myslím si, že jako je škoda, že tam to zrušili, to co jako mělo to být jako ten originál. A přidělali vlastně z toho jiný originál, který vlastně s tím nemá zatím nic společného. No a Jenna Army is coming. Co to je za kravinu? Já nevím. To je fakt kravina. Jako, chceš to ukončit, nebo... To dohraje, jestli tam bude teda něco jinýho. Já nevím, je to asi na tobě, klidně to můžeme ukončit, protože mi to přijde furt jedno a to samý. OK. Asi to tady ukončíme, protože jestli se tady spavnou ty týpci a budou stejný, tak prostě to nemá moc smysl, protože jsme to už hráli, myslím, že zrovna ke mně. Myslím si, že vy si to budete pamatovat. A je to škoda, že vlastně svým způsobem zničili jako story a přidělali ho na jiný, ale přitom tam to bylo lepší. Takže asi tak, my se uvidíme u dalšího, tady je vlastně takový ten boss fight, že opak. Jo. Tady je vlastně boss fight, no nic. My se vidíme do dalšího videa, snad lepšího story, ne předělávky. A asi tak, nic se krásně a čus. Čus.